BMWčko nebo Porsche? BMW má lepší volno. Jo, takhle. Těšíte se na kterou RZ to absolutně nejvíc? Oh.
maximálně líbilo. Vytáhli jsme před týdnem, tady naše auto z Kopři po 10 letech i nejelo a my jsme rádi, že jsme byli do cíle, pobavili jsme se, vyzkoušeli jsme hromadné věci, ani jsme netušili, co všechno nás může potkat a maximálně se nám to líbilo a těšíme se na příští rok.